Čestmíre. Dokonce se setká. Náš mikrofon, správný moment. To jsem se lek teda. Máš mnoho mikrofonů, dobře. Jo. Dokonce se setkáváme s tím, že studenti nahrávají své učitele, aby je pak mohli dehonestovat. Udávat. No. Což je skutečně odporné. A to už i na základní škole. Já v souvislosti s tím, mimo jiné, bych chtěl upozornit na pomenutý předpis, kterým je Charta OSE. Já si dovolím vám něco z toho přečíst, ono se to týká i ekonomiky, a to velmi silně. Takže víme všichni podle článku 1, článku 2 odstavec 3, že všichni členové urovnávají své mezinárodní spory pokojnými prostředky, tak aby mezinárodní mír i bezpečnost a spravedlnost nebyly ohrožovány. To víme všichni. Až tolik nevíme, že podle článku 24 odstavec 1, to prosím vás, dejte si pozor, nebo dejte na to pozor, aby byla zabezpečena rychlá účinná akce Organizace spojených národů, svěřují její členové Radě bezpečnosti základní odpovědnost za zachování mezinárodního míru a bezpečnosti a je mezi nima shoda o tom, že Rada bezpečnosti vykonávají své povinnosti v rámci této odpovědnosti jedná jejich jménem. Čili v této kompetenci Rada zastupuje i Českou republiku. Česká republika si nemůže dovolit dělat něco jiného. Dál řeknu proč. To se týká mimo jiné i mezinárodních sankcí. To znamená, bez souhlasu Rady bezpečnosti Česká republika se nemůže účastnit žádného sankčního programu, byť by bylo organizováno NATO nebo Evropskou unii. Nesmí to dělat ani Evropská unie, ani NATO, ani Spojené státy. Mají to zakázáno chartou Organizace spojených národů, který je stále funkční účinný předpis. Upozorním na to proč, což je velice důležité, velice zajímavé, jaké je vůbec postavení charty v mezinárodním systému práva, že totiž podle článku 103 platí, jestliže by došlo ke střetu mezi závazky členů Spojených národů podle této charty a jejich závazky podle kteréhokoliv jiného mezinárodního ujednání, mají vrch závazky podle této charty. To znamená, že NATO má vyvíjet pouze mírovou činnost a že Evropská unie i Česká republika by si nejprve měli uvědomit, že ani nemohou rozhodovat o tom, zda tedy přijmou nějaké sankce, a také o tom, kdo je a kdo není agresor. To je důležité. My tady u nás se vedou procesy, trestní procesy, kde se lidé vyznačovali třeba podporou Ruska ve válce s Ukrajinou. No ale Česká republika nemůže rozhodnout, že Rusko je agresor, a Rada bezpečnosti dosud nerozhodla. Máme tady rozhodnutí Mezinárodního soudního dvora v Hagu, který je takovou autoritou do značné míry, ale není Radou bezpečnosti, a ten například zamítl skoro všechny žaloby Ukrajiny proti Rusku, vyhověl pouze v tom smyslu, že vytknul Rusům, že také nestíhají nějaké válečné zločiny, jo, které spáchali. Ale to je marginální ve vztahu k tomu, v čem té Ukrajině nevyhověl. Čili to má i ekonomický dopad. Jestliže například naše republika přijme nějaký rozpočtový výdaj, souhlasí s rozpočtovým výdajem, který je na podporu války na Ukrajině, tak je to v rozporu s právním řádem. A měli by se všichni ty vládní úředníci, kteří se na tom podíleli a tak dále, trestně stíhat. Jo? Čili tady vidíte, že pro tu suverenitu českého národa jsou tady ještě velké, dosud neužívané rezervy.
Je to podnět pro naše poslance v Evropském parlamentu, aby s chartou OSN v tomto směru zacházeli, aby upozorňovali na to, že i smlouva Evropské unie, založení a tak dále, naše přistoupení k ní je limitováno chartou OSN, a to v těchto směrech. Charta OSN je skutečně předpis, který kraluje v mezinárodním právu. Pravda, je narušen zejména tím chováním Spojených států, které už si mysleli, že jsou jedinou supervelmocí, ale byly tak hloupé, že nedokázali pochopit proč. Oni supervelmoc definovali v kvantitativním smyslu, to znamená, už si mysleli, že jsou tak bohatí, že si můžou všechno dovolit, všechno koupit. Kupovali si třeba i soudce Mezinárodního soudu Hágu trestního. Ne přímo, že by si je kupovali, ale uvalili prostě na ně sankce. Fatou Bensouda chtěla začít stíhat jako generální prokurátorka Mezinárodního trestního tribunálu, chtěla stíhat americké občany. V tom okamžiku na všechny soudce v Hágu uvalili sankce Spojené státy a Fatou Bensouda přišla o přístup ke všem svým účtům. No takže ten záměr stíhat je opustila, nakonec tam Fatou Bensouda u toho soudu skončila a tak dále. To je jenom malý příklad, ale velmi výstižný o tom, co si všechno ty Spojené státy dovolují, ale válka na Ukrajině podle mého názoru je poučí o tom, že už nejsou jedinou supervelmocí. To bude její nejdůležitější výsledek. Myslím, že i kvůli tomu, aby se Rusko nemohlo k takovému titulu hlásit, taky z toho důvodu ta válka vlastně začala. To byl hlavní zřejmě podnět důvod pro Spojené státy, aby v podstatě jejich vazal Ukrajina tu válku zahájili. Čili z těchto hledisek si myslím, že je třeba k tomu přistupovat a k tohoto předpisu charty OSN se drží, protože je to skutečně argumentační síla, která nemá obdoby. Jo. Bohužel to v našich diskusích nezaznívá, už jsem posledně na to upozornil, že to tady je a že je třeba z těch charty OSN vycházet jako z předpisu právě kvůli tomu citovanému článku 103. My tady v ústavě taky máme, že jo, to je článek, který hovoří o tom, že článek 10 ústavy, který hovoří o tom, že mezinárodní smlouvy jsou součástí členského právního pořádku a že mají přednost před zákonem. Tak to je obdoba. Ale tady je to smlouva, která je nadřená všem smlouvám. Čili to je to rozhodující. Takže my, Česká republika, bychom měli podporovat v podstatě snahy Ruska o to, aby se narovnaly vztahy ve Spojených státech, aby se vrátili Spojené národy ke svým kořenům. K tomu, jak to vypadalo po druhé světové válce, ta druhá ta velká trojka, která vlastně stála u zrodu i tohoto předpisu, tak to byly ještě inteligentní lidé. To byli lidé, kteří byli na úrovni. To už nebyli kašpárci, kteří začínali třeba ve Spojených státech, počínají Reaganem a tak dále, kteří jsou tam dneska, Biden. To už prostě byli lidi, kteří měli samostatné myšlení a nebyli pouhými reprezentanty lidí v pozadí. Takže to si myslím, že je třeba brát v úvahu a toho se také držet. Děkuju, Česmíre.